Mám tam tady vodu? Olej, já dávám olej. Víno! Počkej, málo. Já dávám olej. Ještě víno. Já dávám olej. Počkej, to je společný. Alku je tam hodil tak navrch. Dám tu šičku mi pole. Šičku. Hej, počkejte, já dávám aspoň kapku oleje. Počkej, hej, to. A víc mu to pomůže. Máš? Hej, Jiří, aspoň kapku oleje. Já mu to fakt podávám, já budu... Hej, ale já mu chci taky něco na místo. Hej, ty vole. Hej, no. On si říkal svác, ne? Počkej, ještě víno tam hoď. Jenom by to umývadla, vole. On si říkal svác. To bych nebyl. A štávu, trošku štávím podej. A já mu dám ještě druhou, já jsem svině, a to má barevný, Dej mi to, Jaroš. Červenou tam dej. Ty vole. Jak to funguje? Já piju, já. Hej, že si dneska nemusím spát, ty bydě. Já to piju. Ale to nepiješ. Hej, a ten olej ten je umyvadlem radši, ať to pije nad umyvadlem. To je hnusný, vole. Nad umyvadlem radši, nad umyvadlem. Tam olej vyjde bude. Takže vlastně nebudu s olejem. Cože? Olej? Kdo mu dá? Já to vidím, protože je tam bůže a si vylítá, jo. Máš to tam spázal, ne? Budeš rád, že to tam bude. To máš šokata. Ale ti pomůže. Tak uj? Ne, to mám sem. Ale ti pomůže. Ale olej ne, to se posedu. Neposereš, ale ti pomůže, chápeš? Tam není olej. Hej, ale dívej na ten drink, hej. Ten je luxusný. Ten má barev, že nevíš, co Olej je tam málo. Olej tam je kapička. Na nově na ten radši, jo. Víro, ale tak ať vidí aspoň kamera. Hej, ty vole, to vylejil. Ty víš, já bych to asi vyhodil, asi úplně. Ty vole! To vylejil. To je opravdu olej, vole. Aspoň to bude potom líp kluzát, jo. Hej, Marťa. Já jsem se rozhodl, že jsi tak kasný. Jo, jsem nevěděl, že jsi taková stejný. Hej, ale ten olej laskavě. Máte ten chlad nebo dálku. Jo, a radši vám potom já smadit, ty jo. Máte, jo. Ještě větvičku ze stromou tam, jako... A na to